Chcete rychle hubnout a spalovat tuk? Přináší sport hned výsledky? Ne. Tablety nebo tělová mléka? To chce čas. Ale teď je tu něco jednoduchého a rychlého pro úbytek kilogramů. Velform Sauna Belt. Skvělý saunovací pás pro rychlé zhubnutí. Tím dostanete tělo opět do formy. Ne za měsíc, ne za den, ale už po hodině. Jak? Úplně jednoduše. Pocením, pocením a znovu pocením. Vypoďte kilogramy centimetr po centimetru. Bez námahy budete krásnější a štíhlejší. Ať už břicho, boky, pas, zadeček nebo stehna. Vy určíte cíl a Sauna Belt pracuje za vás. Od té doby, co mám Sauna Belt, se můj život úplně změnil. Konečně můžu opět nosit sexy večerní šaty, žijí sebevědoměji. Teď chodím ven, cítím se krásnější, zdravější, prostě dobře. Všechno se zlepšilo, soukromí i práce. Je mi 36 let a cítím se jako nikdy předtím. A to všechno díky Sauna Bell. Saunovací pás Velform je vždy připraven, stačí přiložit. Padne každému. Nastavte požadovanou teplotu a uvolněte se. Tuk bez milosti zmizí a vy budete cítit, že jste na cestě k té báječné, pevné, krásně tvarované postavě, kterou jste vždy chtěli. Sauna Belt můžete používat všude. Při televizi, při vaření, v ložnici, při relaxaci na zahradě, při práci, u počítače, na dovolené a na cestách. Zapomeňte na nepohodlné sauny a parní lázně. Se saunovacím pásem Velform si užíváte života a zároveň ztrácíte lehce přebytečný tuk. Wow, kolem pasu jsem zhubla téměř 3 cm. Skvěle. Skutečně to funguje. Rozdíl mezi před a potom je působivý. Byla jsem skeptická, ale překvapilo mě to. Zhubla jsem téměř 4 cm. Když mi bylo teplo, snížil jsem teplotu. Když chladno, zvýšil jsem ji. Teplotu jsem měl zcela pod kontrolou. 4 cm za méně než hodinu? To je super. Sauna Belt se pohodlně nosí a zjemňuje pokožku. Již po 50 minutách vidíte první výsledky. Sauna Belt přesvědčil dopředu každého a i vy ním budete určitě nadšení.